mikrofon. Jo, to je super. Čau, já jsem Eliška a vítám vás na přednášce Jsou queer dějiny holokaustu, vlastně coming out, s úžasnou Anou Hájkovou. A ještě než začneme, tak bych ráda vás jenom upozornila na takové jako varování před obsahem, protože přece jenom je to o dějinách holokaustu. Budeme se bavit o genocidě a o etnicky a rasově podmíněném násilí, takže to může být takový jako ostřejší, tak jenom abyste na to byli připraveni. A Anna se taky zabývá sexualitou a ve svém výzkumu a genderem, takže se budeme bavit i o sexuálním násilí, homofobii, transfobii, tak jenom abych to řekla dopředu, aby to bylo všem zřejmé. Antisemitismus nesmí být tolerován, židé prošli jako komplexní historii násilí a dodnes jsou terčem rasově i etnicky podmíněného násilí. Takže poprosím všechny účastníky o respekt a solidaritu, aby to všechno proběhlo hladce a měli jsme se všichni krásně. Ještě jednou, já jsem teda Ela Plíhalová a Anna mě oslovila úplně s tohle krásnou jako věcí moderovat tuhle tu diskuzi. Já dělám podcast Rozpustilý v kreativním duu s Káťou. A začali jsme někdy v březnu a jsme otevřeně antikapitalistický, jsme otevřeně intersekcionální a snažíme se dělat trochu víc takový fresh, Gen Z, progresivní feminismus tady na té české scéně a ani se to líbilo. A je naše paninka, tak mě oslovila s tímhle a já jsem hrozně ráda, že to můžu bejt a můžu to s tebou dělat. A uvidíme, co třeba naše spolupráce ještě přivede do budoucna. A tady je náš Instagram, určitě nás sledujte. A taky dáváme různý třeba zdroje a reference na knížky a snažíme se dělat trochu jako popularizačně vědeckou činnost. A tak určitě můžete kouknout, co děláme. Máme asi 9 epizod. A byli jsme taky dost zapojení do sundování Ferryho, tak to je určitě takový jako zajímavý, co si může připsat do svého životopisu. A Anna Hájková je associate professor na moderní kontinentální evropské historii na té katedře v Univerzitě ve Warwicku. A její kniha The Last Ghetto, An Everyday History of Theresienstadt vyšla v Oxford University Press. A je to první hloubková analytická studie vězeňského života v Terezíně. A nekouká se na to vězeňskou společnost jako na nějakou šedou masu, ale spíš zkoumá ty zvyky a tu kulturu tam a kouká se, jak se do sebe lidi zamilovali a pak se zlomili srdce a jak vznikaly nové rodiny. A vyjde taky česky, nakladatelství Kalich, říkám to správně, super. A je to předsedkyně vědecké rady Společnosti pro queer paměť a taky členkou výboru Společnosti pro queer paměť. A je to veřejná intelektuálka a úžasná osoba a myslím, že to bude skvělý tady. A možná bychom to úplně jako rozjeli. A jen takovou jednoduchou otázku na začátek. Tak co to jsou vůbec queer dějiny holokaustu, nebo proč bychom se tím měli jakoby zabývat, nebo jak ty to chápeš, když je to teda to gro tvé vědecké činnosti? Díky moc, Elo, je mi velkou ctí, že tady dneska a můžu mluvit. A je to taky asi po 9 měsících, že jsem se konečně dostala do České republiky a kdo ví, kdy mě zase sem a pustí, není to poprvé, to myslím po třetí nebo po čtvrté, co jsem na Prague Pride a myslím si, že zrovna během pandemie queer lidi a sexuální menšiny to jako mají těžké, takže je to hrozně důležité, že tady jsme. A jenom bych ještě dodala, a jednak jsem hrozně ráda, že jsem Elu mohla přemluvit, aby to moderovala. My asi tak první 40-50 minut budeme spolu diskutovat a pak to otevřeme diskuzi. A my jsme se rozhodli, že to jako nebude frontální přednáška, ale že budeme jako spolu diskutovat a pokusíme se do toho jako zastavit různé body. A, takže já začnu vlastně tak trošku příkladem. Počítám, že tuhleto mladou holku všichni znáte, to je asi nejznámější oběť holokaustu, Anne Franková nebo Anne Frank. A spousta z nás bude vědět, že nacisté pronásledovali sexuální menšiny. Pronásledovali lidi, co bychom dneska jako označili moderně queer, nebo jestli chcete homosexuály, měli paragraf 175, který pronásledoval stejnopohlavní aktivity mezi muži. A něco, co se méně ví, že i když ženy nebyly zasunuty pod paragraf 175, tak byly taky pronásledované, protože nacisté používali
intersekcionální pronásledování, ať už kvůli krádeži, nebo prostituci, nebo svádění mladých, nebo nepořádek na veřejnosti. A něco, co se ví ještě něco méně, a na to upozornil můj kolega a kamarád Honza Seidl, a který tady bohužel dneska nemůže být, ale mnoho z nás bude znát jeho krásnou knížku, na kterou spolupracovala Teplá Praha, nebo jste byli v pondělí na jeho prima prohlídce po Praze 1. Tak v Československu celou dobu až do 60. let fungoval starý paragraf 129, který kriminalizoval jak mužskou, tak ženskou homosexualitu. Ale k tomu přijde, že stejnopohlavní chování se bylo často trestáno právě intersekcionálně, když třeba člověk byl Rom, nebo byl vnímán jako ze sociálně slabší třídy. A tohle je všechno něco, co řekněme historici o tom z části věděli. To, o čem bádám já, je něco příbuzného, to tak říkajíc bratanec, ale je to, myslím, originální téma, protože se dívám na muže a ženy a lidi pronásledované jako Židy, kteří během pronásledování, ať už sami zvoleně nebo z kontextu, se zúčastnili stejnopohlavní touhy, sexuality. Mnoho z těchto setkání jsou vynucená, takže dneska se budeme bavit také o sexuální násilí, ale pro některé z těchto lidí je to moment, kdy si uvědomí, že se identifikují jako gay nebo lesby. Takže jedna z věcí, o které se snažím, je poukázat se na to, že tohle to nejsou romantické dějiny, ale myslím si, že to jsou velmi emancipační dějiny, protože vlastně nejde jenom to ukázat, že homosexuálové jsou stejně dobří lidé jako heterosexuálové, ale že queer lidé jsou stejně ambivalentní jako heteronormativní lidé. Takže po téhle krátce u závěrce, teď k Aně Frankové, protože jsem si řekla, to je vlastně hezký začátek, skoro všichni jsme četli její deník, když jsme byli na Gimplu, teda já jsem ji četla, když jsem byla na Gimplu, a Anne Frank je do dneška asi nejznámější oběť holokaustu. Vlastně, když jsme se to připravili s Elou, tak jsme si řekli, že je dobrý taky se bavit o tom, co dělá historii politickou a aktuální. A ráda bych tomu podotkla, že asi před 15 lety v Nizozemí měli podobně jako v České republice nebo v Americe a soutěž o nejznámějšího Holanděna nebo Holanděnku. A vybrali si Anne Frankovou. A na co přišli, že to nemůže dostat, protože byla uprchlice a nikdy neměla nizozemské občanství. Takže to musel vyhrát někdo jiný. Takže nebo Anne Franková je nejznámější oběť holokaustu, ale taky uprchlice, co umřela jako bez státního a jako štátlus, jako člověk bez státního občanství. A hodně se psalo o různých aspektech ani jeho deníku, jak byla dospělá, jak přemýšlela nad literaturou, jak si přála prostě být potom spisovatelkou a jak se zamilovala do svého souseda Petra, jak byla nešťastná ze svých rodičů, jak přišla, protože menstruuje a jak měla vlastně vztah ke svému vlastnímu tělu. Ale něco, o čem se vlastně nikdy nemluví, jsou queer stopy v jejím deníku. A počítám, že v českém kontextu je tohleto úplně neznámý, protože když jsem před pár dny byla v Židovském muzeu v knihovně a s úžasnou pomocí doktorky Šplíchové procházela různé edice českého překladu deníku Anny Frankové, tak jsem zjistila, a tebe, ještě pořád trošku z pandemie, takže jsem nemohla projít úplně všechny edice českých deníků, že následující pasáž, aspoň v těch denících, co jsem procházela, není. A teda já to mám na počítači, no v němčině, a teď vám to no to je moc malý. Tak já to budu, doufám, že tady nejsou žádný germanisti, nebudu se mě dívat, jak to rychle a špatně překládám z němčiny. Nebylo mi vědomo, ale určitě jsem tyhle ty pocity už měla dlouho, než jsem sem přišla teda do toho schovávacího domu. Protože se pamatuju, že jednou jsem večer přespávala u Žak, tím myslím svou nejlepší kamarádku Jacqueline van Maasen, a už jsem se nemohla zdržet, tak jsem byla zvědavá na její tělo, které před mnou vždycky schovávala, které jsem nikdy neviděla. Zeptala jsem se Žák, jestli jako důkaz našeho přátelství si můžeme navzájem osahat prsa. A Žák to odmítla. Tak to bylo taky, že jsem měla úžasnou chuť jí líbat a že jsem to taky udělala. Vždycky se dostanu do extázy, když vidím nahou ženskou postavu, například, když se dívám do dějin umění od Springera na Venuši. Je to tak úžasné a krásné, že se musím držet, abych neplakala. Ach bože, jen kdybych měla přítelkyni. A tohle je tak
v queer kruzích trošku známý zápis k 6. lednu 44, který mimochodem neodstranil ani jen otec Otto Frank, ale odstranil to první nizozemský vydavatel, když ta knížka vyšla koncem 40. let. A proto mě potěšilo, potom co jsem řekla, že to vlastně nikdy v češtině nemůžete vidět, že před pár lety vyšel krásný kartun od Ariho Folmana o Anně Frankové. Teďka mimochodem Ari Folman mu ukážu v Torontu nový kreslený film o Anně Frankové. A tam je tenhle ten obrázek, kde přesně tenhle 6. leden 44 v tom je. Je tam taky scéna mezi Jacqueline a Annou a potom v těch prsech. A potom je takový krásný obraz, jak ona prochází římskými sochami a vidí je jako ženy. A není na tom nic creepy, protože taky by se to dalo číst jako poměrně creepy. No a možná, že mě posloucháte a říkáte si, no a není to prostě jeden zápis, nebo není to teenager a neznamená to, že prostě teenageři pořád myslí na sex a není to vlastně něco o sexuální orientaci. K tomu se hned dostanu, ale chci říct, že tady se nejedná jenom o 6. leden 44. Například, když se podíváte do 20. června 42, a to je i v českém vydání, tak kanadská amerikanistka Cheryl Hahn upozornila na to, že tam ještě předtím, než se Anne Franková jde schovat, tak mluví o tom, jak má různé ctitele a jak jí posílají psaníčka a jak s ní jezdí na kolo a kde se cosi. A potom uprostřed toho všeho říkají, a to jsou ty nejnevinnější, jsou samozřejmě i tací, kteří posílají pusinky nebo mě zkouší vzít za okem, ale to jsou na špatné adrese. A tím chci vlastně ukázat, ne že Anne Frank byla vlastně bisexuální, nebo že byla vlastně queer, nebo že byla vlastně lesba, ale chci tím poukázat, že i v nejznámějším díle obětí holokaustu najdeme queer stopy. Nemyslím si, že tady jde o to ukazovat na lidskou kategorii jako sexuální orientaci, ale myslím si, že je důležité být otevřené tyhle ty stopy najít a přemýšlet nad tím, co to znamená. Super, díky moc. Podělala by se s námi o nějaký příběh, protože tohle je přece jenom teda že z Nizozemí, nebo byla to uprchlice, ale máme nějaký příběh z Česka, nějaké přeživší, kdo by jako měl přesně nějaké, kdo by se tam našli v těch archivech nějaké queer stopy, nebo nějaký příběh, na kterém bychom se to mohli ještě s ním statožnit třeba? Tak. Jo, máme a jeden z příkladů, na které jsem přišla díky solidaritě své kolegyně a historičky Kristy Šikory z památníku Flossenberg, je česká takzvaná míšenka a odbojářka Irena Weisskopfová Propnová Miller, která byla v české odbojové skupině. Bohužel nevíme příliš toho o tom, co vlastně v tom odboji dělala, protože ještě pořád jsem se nedostala do Národního archivu. Ale víme o tom, že v roce 43 ji zatkli, že byla poslána na malou pevnost. Ještě předtím, než ji deportovali, tak už měla první vztahy s ženami. A na malé pevnosti byla její poslední přítelkyně poslána jako politická, ale zároveň tak jako židovka do Osvětimi. A rozhodla se, že ukazovat náklonost s ženami něco, co by jí v koncentračních táborech příliš ohrožilo. Takže když ji potom poslali do Ravensbrücku, tak tam šla vědomě s tím, že vlastně to nesmí ukázat, že je vlastně v těch koncentračních táborech i všechno ohrožuje. Spřátelila se tam s dalšíma odbojářkama a podařilo se jí dostat relativně jako dobré místo v Siemensu, kde je aspoň musela pracovat venku, ale v březnu a v dubnu 45, když se už blížilo osvobození, tak byla těžce nemocná a na úplavici, byla hrozně oslabená a řekla si, že už je to vlastně všechno jedno. A když se potom hledali dobrovolkyně do Klimonové komory, kterou na konci války v Ravensbrücku postavili, a tak se přihlásila, protože už to chtěla všechno vzdát. A vzpomínala si v 90. letech, když ji Krista interviewovala, že kolem šla její známá Jarmila Řeházková. K tomu se hned vrátím. A když řekla, Jarmila, pro boha, co tady děláš, Ireno, tady to jde do Plynové komory, za chvilku přijdou losové a osvobodí nás. A Irena jí řekla, je to všechno jedno, já už to nevydržím. Prosím tě, jestli se vrátíš do Prahy, tak řekni mé mámě, že se prostě loučím a štídala. Vlastně to nejcennější, co v lágru měla, to byl zubní kartáček. Ale naštěstí potom ten den lidi, co měli jít na smrt, poslali zpátky. Irena to přežila, vrátila se do Prahy. No a já jsem si říkala,
Jaromila Řeházková, to mi něco říká. No a protože žijeme v roce 2021, respektive to bylo před 2-3 lety, tak jsem se podívala na internet, a to je samozřejmě pro historiky dobré, a zjistila jsem, že ten důvod, proč mi to připadá nějakým způsobem povědomé, je protože Honza Seidl našel, že Jaromila Řeházková byla součástí kvír odbojové buňky na Smíchově. A když jsem se před 2 nebo 3 lety zúčastnila další teplé procházky na Smíchově, tak jsme sáhli před tím barákem, Řeházková, její partnerka, bydlela a ukazovala nám to. Takže takhle se vlastně spojují další body a stojí na tom vlastně přemýšlet, co můžeme dál získat. To není všechno jako můj úkol, prostě bych ráda tím inspirovala a nebo nabídla a dalším kolegy a kolegyně, ať už mladší nebo starší. No a Millerová, nebo Weisskopfová, se vrátila do Prahy a její otec a její macecha byli mrtví, protože byli Židé. A vlastně všechny její přítelkyně se mezi tím dali, protože vlastně neviděli možnost žít po válce lesbickým životem. A to ona tak trošku vzdala a vzala si sama muže. A měla s ním děcko, odstěhovali se do Paříže, kde její manžel nechal sedět. A ona zůstala s malou holčičkou a sama. A když ji pak příbuzní nabídli, ať se za něma odstěhuje do San Franciska, tak se tam odstěhla. A co je na té Ireně tak zajímavé, nebo není zajímavé hrozně věcí, že vlastně nám ukazuje emancipovaný lesbický život v San Francisco před Stonewallem, protože ona byla ročník, myslím, 1922. Takže se zúčastnila takových různých queer barů, nebo dneska bychom řekli queer barů, zúčastnila se lidí ze Society of Belaitis, což byla taková raná a pre-Stonewall organizace, ale zároveň se musela vlastně být tak trošku in the closet před svými známými, protože se hlásila o green card. A bylo to něco, co by se proti ní mohlo používat, byly zároveň prostě rejdy na ty bary a přitom měla PTSD z doby v koncentračních táborech, takže si její dcera, kterou jsem intervjuvala, říkala, že to pro ní bylo těžké být teenager, protože matka si hodila domů známosti, opila se a pak vzpomínala na koncentrační tábor a plakala. Ale myslím si, že bychom to neměli vyprávět jenom jako nešťastný život nebo tragický život. Je to prostě všechno, co k tomu patří a svým způsobem to jde proti normativitě, očekávání, určitého vyprávění o tom, jak přeživší holokaustu přežijou a vystaví si ten šťastný a úspěšný heteronormativní život. A tak to prostě ne vždycky vypadalo a jsou to právě ty queer příběhy, co nám pomůžou na tom trošku škrábat. V 80. letech se Irena rozhodla, že se začne zajímat o své židovské kořeny, přidala se k židovské komunitě, byla součástí a kroužku přeživšího holokaustu a tak se vlastně seznámila s několika mladými lesbickými historičkami z Berlína, které ji nezávisle na sebe interviewovaly a díky jejich velkorysosti jsem se vlastně k tomu příběhu dostala, protože já jako Češka, jako historička taky holokaustu, taky vědin holokaustu, se mi podaří tyhle kovsky domina zase dát jiným způsobem a dohromady. A taky se mi podařilo vystupovat její dceru, která mi velmi velkoryse a poskytla interview a byla ochotná mluvit o tom, jaké to bylo vyrůstat s touhle matkou, že to nebylo jednoduché dětství, ale že to byla hrozně zajímavá žena a je to vlastně pro ní dobrý vidět mě, jak o tom teďka bádám. A právě tahle ta ambivalence a nedokonalost je něco, co mě hrozně fascinuje. No, mě tohle je úplně jako zajímavé, ještě chceš dál? Ne, tohle je všechno. Tady vidíte, že na starý kolena, jak chodí se svým pejskem na výlety se svou partnerkou, kterou měla poslední asi 40 let v životě. A já se zamýšlím nad tou složitou cestou toho historika, jako toho badatela. Že jak si badatelky, přesně, že vůbec ta cesta, že jsi se spojila s někým, kdo dělal něco jiného a potom nějaká další badatelka a vůbec jako to stopování těch příběhů mi přijde jako velmi náročná a komplexní práce. Tak jsem se chtěla trochu víc jako doptat, jak vypadá tvoje výzkumná práce nebo jak vůbec stopovat tady ty příběhy, které byly jako ututlávané a ještě jsou tak dávno jako zpátky. Vlastně. No, takhle jako. Ale takhle, jako mě jste všechno, že dávno tak bych mohla pracovat u středověku. Ale jako moje práce je tak trošku archeologická práce, že hledám zmínky, často velmi homofobní, o queer touze a pokud se pokouším, jestli ty lidi budu moc identifikovat. A díky tomu,
že máme archiv Červeného kříže díky tomu, že máme transportní seznamy a díky tomu, že právě pro střední Evropu máme poměrně dobrou dokumentaci, tak se mi v nějakých 20-30% případů podaří zjistit, o koho se jedná. A to je jenom ten první krok. Pak to znamená se podívat, jestli mají složku a žádání o odškodnění, ať už je to v Československu, v Německu, v Nizozemí nebo v Rakousku. A to jsou taky ty archivy, ve kterých se já vyznám lépe, jako vím třeba, že moje bílé místo jsou polský květějiny, protože prostě tam se v těch archivech tak dobře nevyznám. Ale to taky neznamená nic rozdílného. Třeba jsou další polští kolegové jako Kamil, na jehož jméno se teďka zrovna nemůžu vzpomenout, ale zrovna obhajuje svou disertaci ve Florencii o meziválečných polských květinách, která bude úžasná kniha, až to vyjde, a moc se na to těším. A když mám zkoušku o odškodnění, tak to je vlastně první nástup biografie. Může se mi taky podařit dát dohromady genealogický strom a k tomu přijde, to je tak jako dobrá náhoda, že můj velký soukromý koníček je židovská genealogie. A středoevropské židovské dějiny a genealogie je vlastně poměrně dobře zmapovaná na geny.com, kde jsem taky kurátorka. Takže jestli se zajímáte o židovskou genealogii a nepoužíváte ještě geny.com, tak bych vám to hrozně doporučila. Můžete to taky dělat zadarmo a je to prostě prima věc potom, kdy člověk celý den je unavený, zabývá se genocidu, tak je to prima prostě přidávat pradědečky a praprastejdy na geny. A často tam prostě vystupuju nějaké příbuzné, pak jim napíšu a řeknu jim, že kromě toho, že jsem jako trošku genealožka, že se taky o tohle to zajímám, o tom bádám a zeptám se, jestli se mnou chtějí bavit, jestli mají doma nějaké dokumenty. A takových 95% lidí řekne, že je to hrozně zajímá, že to nic neví. A potom nějakých 5% lidí, co náhodou mají doma úžasné materiály, mají dopisy, mají pozůstalosti. A v jednom případě se mi taky stalo, že jeden ze zakladatelů Terezínské iniciativy přeživších českých spojení a českých přeživších holokaustů, Jiří Vrba, který byl poměrně zapomenut, když zemřel začátkem 90. let, tak nejenom, že byl homosexuál, ale jeho celá pozůstalost je v Židovském muzeu. Takže to, když se mě dostalo do rukou, tak to je úžasný. Tak to je samozřejmě ta pozitivistická stránka. A když mám dost materiálu, což je u těch 20%, zase dalších 20%, tak přijde ten klasický analytický moment a přemýšlet, co to znamená. Proč tady nejde jenom o tom říct, jako tohle je úžasný člověk a měl hrozně zajímavý život a pila sladké martiny a plakala, vzpomínala na Ravensbrück. Ale vlastně se zeptat, a co nám to říká o vězeňské společnosti během holokaustu, co nám to říká o homofobii, co nám to říká o možnosti volby a co nám to říká o tom, v jaké společnosti dneska chceme žít. A neříkám, že na to všechno mám odpovědi, ale prostě když tu odpoledne plavat nebo mi o víkendu chodit na výlety, tak třeba jako přemýšlím, co to znamená. A tak mezi tím jezdím do Prahy, potom přednáším a mě posloucháte a doufám, že občas řeknu něco nového. Já jsem četla tvůj rozhovor na iDnes, kde jsi říkala, že homosexuálové neměli legitimitu vyprávět příběhy a že teprve ji postupně získávají. A já jsem se úplně u toho zastavila, protože jsem si říkala, že musí hrozně velkou roli hrát to, jaký vůbec příběhy se dochovaly, nebo který výpovědi a memoáry se dochovaly. A jestli bys mohla chvilku pohovořit o tom, jakou roli to, který konkrétní nebo který konkrétní lidi nebo jaký ty memoáry jsou a jaký to má vliv na výklad dějin, jako jak to vykládá ta veřejnost, ale i možná jaký to má vliv na to, jak ty to jako zkoumáš té své práce. Tak asi je to trošku banální, ale je to v tom kontextu, se stojí za to připomenout, že dějiny píšou vítězi, jo. A to taky ovlivnilo ty archivy, které máme. Jo. Když se podíváme na poválečné dějiny, kde jsou v tom sudeční Němci, v českých dějinách jsou popisováni jako píníci. Když se podíváte, a teďka začnu být trošku, na dějiny po roce 89 a podíváte se na a já nevím, popisy UVKSČ, tak to nejsou pozitivní popisy, protože to byly prohránci dějin. A když se člověk podívá právě na queer stopy během holokaustu,
tak jak poukázala Inza Eschebach, Kathy Galbin, Ulrike Jans a další historice a historičky, nebo vlastně to jsou všechno historičky, tak už vězeňské společenství vytvářelo homofobní vzorce. Jsou jako různé teorie, odkud ta homofobie přicházela, jestli to bylo pokračování meziválečné homofobie, která tady vlastně byla, jestli chcete takové to, že vždycky jsme byli homofobní, nebo že vždycky jsme byli rasisté, nebo jestli to byla reakce na homofobii nacistů, protože spousta z nás víme o Remově puči a o vlastně noci dlouhých nožů z roku 1934. A nebo, a v tom já souhlasím s Inzou Eschebach, že vlastně nucené společenství není to samé společenství jako to, ve kterém žijeme, ale že v určitém reaguje na to, že mnohem víc soudí. A že se hrozně tvoří tu vlastní skupinu a potom dělá to, a teď trošku teoretická, že dělá othering, že tvoří tu druhou skupinu. Ta druhá skupina je konstrukce a to je ta špatná. To jsou ti špinaví, to jsou ti ostatní, ty jsou ty, co kradou a to jsou ty, co jsou sexuálně nějak deviantní. To neznamená nutně, že se nemijou, nebo že kradou, nebo že jsou sexuálně deviantní, ale takhle to funguje. A vlastně to těm lidem pomáhá přežít a nezbláznit se z toho všeho. Ale to vysvětluje, proč, když se podíváme na některé ty deníky, co byly z Terezína nebo z Osvětím nebo podobně, jak tam nacházíme ty první stopy homofobie. A to je něco, co se velmi silně ukazuje ve stopách jak prvních historiků a historiček, co byly všechno přeživší, třeba Erich Kulka nebo Otto Schön, hrozně stateční lidi, odbojáři, co zdokumentovali Osvětím a zároveň tyhle lidi, co jako zachránili a ostatní a tak jako hrozně statečně zachránili tu dokumentaci, aby o Osvětím, aby přežili a mohli o tom podat svědectví, tak během toho všeho taky soudí lidi kvůli stejnopohlavní touze, která často je taky násilná, ale soudí stejnopohlavní touhu mnohem víc než heteronormativní touhu. A to je něco, ne že bychom měli říct, že to je špatně, ale měli bychom si to upozornit a přemýšlet nad tím, a co to znamená. Takže jsem často viděla, že ti málo přeživší, kteří vlastně byli protagonisté tohoto příběhu, tak viděli přesně, že nikdo na jejich příběhy není zvědavý. Takže když třeba vyprávěli o svém životě v táboře, že někoho tam potkali a zamilovali se, tak to z těch svých vzpomínek na holokaust vyzmizíkovali. A mně se stalo, já vám to nakonec ukážu obrázek mé kamarádky a přeživší holokaustu, která je první lesbická přeživší holokaustu, která přežila jako židovka a nesla tom svědectví Margot Heumannová. A tak já jsem ta první, která to vyprávěla, protože jsem out lesbická žena, taky jsem přišla a dala jsem jí bezpečný prostor, kde to mohla vyprávět. A vlastně věci jsou teďka nechci být příliš jako literární vědkyně, ale svým způsobem můžeme lidi věci vyprávět, až když pro ně uděláme prostor. Když někomu řeknete, co byl během totáče komunista, že všichni komunisti jsou grázlové, tak je trošku těžký říct, já jsem komunista. A něco takového se tady vlastně... A tohle není jenom příběh o queer dějinách. Je to mnohem větší příběh o tom, jak můžeme vyprávět a kdo vlastně ty dějiny vypráví. Já se to snažím vlastně v tradici sociálních a každodenních dějin vyprávět lidí, kteří nemají dějiny. Wow. Jak jsi mluvila o té lásce nebo o nějakých intimních vztazích, tak já úplně přemýšlím, jestli to vlastně vůbec jako možné přemýšlet nad láskou, když to bylo nějaké té donucené jako, nebo nucené společnosti, nebo vězeňské společnosti. Jak vůbec jako rozlišíme mezi teda láskou a nějakým jako donucením a je vůbec možný nějak jako informovaný konsent v takovýchhle jako podmínkách? No, tohle je, myslím, hrozně důležitý dotaz, že bychom si to neměli romantizovat. Já vím, že jsem začala Anne Frankovou a je to vlastně takový jednoduchý začátek a to jsem taky udělala s intencí, ale vlastně všechny, nebo skoro všechny vztahy během holokaustu, ať už v ilegalitě, v koncentračních táborech, v getech nebo před deportací, nemají tu formu informovaného konsentu, jaký známe dneska, jak se vlastně snažíme ji dokonat. Protože vždycky ty vztahy jsou nějakým způsobem asymetrické. Ať už to je mezi dvěma vězni, nebo člověkem, který někoho schovává a jeho opatrovaníkem, nebo dozorcem a židem.
A jako jeden z takových asi nejčastějších vztahů jsou mezi židovskými funkcionáři, mezi takzvanými kápo a teenagery, který pro ně pracovali jako posredníci, takzvanými people. A často si kápové našli takové 13, 14, 15, 16 leté chlapce, kteří pro ně pracovali, ale nepracovali pro ně jenom během dne, ale pracovali pro ně taky v noci. A tam vznikaly vynucené sexuální vztahy. A často tihle píplové, kteří díky tomu mohli přežít, se pak styděli a nevyprávěli o tom. Jedna velká důležitá výjimka je Nate Leipziger, který pochází ze slezského Chrunova. A tehdy se to jmenovalo v okupovaném Německu Königshütte. A on se svým otcem přežil Osvětim a když mu bylo 15, tak ho poslali do jedné malé pobočky Gross Rosenu. A tam se stal vynuceným píplem polského kápa jménem Janek. A vypráví ve svých vzpomínkách, a je to opravdu tvrdý čtení o tom, jak ho Janek začal obtěžovat a jak ho jedné noci znásilnil. Ale zajímavé je, že mluví taky o tom, jak se na ten vztah zvykl a jak ten vztah nebyl bez určitých předností, protože dostával lepší jídlo, dostával cigarety, mohl si to vyměnit za lepší oblečení a všichni viděli, že je v tomhle vztahu a proto byl vráněn před násilím od ostatních vězňů. Zároveň se styděl před otcem a nikdy o tom nemluvil, protože byl vychován v poměrně tradiční rodině, taky nevěděl příliš moc o biologii, takže se bál, že přijde do jiného stavu. A asi po dvou, po třech měsících si ten kápo našel nového vynuceného, nechci říkat milence, protože to vlastně naznačuje určitý konsent. A v tom momentu, kdy jsem to četla, tak mi úplně jsem se zahrkla, protože říká, vlastně jsem byl na toho druhého kluka žádlivý, protože mi chyběla, řekla jsem si, řekne jídlo, a řekl ne, chyběla mi affection, chyběla mi fyzická náklonost. Ta náklonost toho kápa, jsem si říkala, ježiši moje, takže tady mi vlastně naznačuje, jak pro něj ta náklonost toho vynuceného vztahu pro něj byla důležitá. A myslím si, že když tohle to čteme, tak je hrozně důležitý být otevřený v tomu, co v tom textu je a nečít do toho naše očekávání, jak funguje sexuální násilí a jak funguje romantika. Prostě říct se, ano, je to hrozné čtení, ale budu přemýšlet nad tím, co to znamená. A můj vlastně asi tak stav přemýšlení v koncepcionalizaci toho je, že nemá smysl tady mluvit o konsentu, protože nemůžeme mít informovaný konsent v těchto naprosto vynocených stazích. Ale to, o čem bychom měli přemýšlet, a to je pro historiky a historičky holokaustu hrozně důležitý, je to, čemu se říká agency. Určitá jako jednatelnost nebo možnost se rozhodnout. Ne nutně něco moc ovlivnit, ale aspoň mít to rozhodnutí nebo mít tu kontrolu. A historici dětí jako poukazují, že už 10 nebo 20 let, že děti mají také agency, nebo právě trans děti mají hrozně důležitou agency. Takže tady nejde o sexuální consent dětí, co jsou jako pod age of majority. A ještě nejsou schopni oprávněného consentu? Ne, ale jako... lidi pod 15 se může mít zákonně sex, jak se to říká. Age of consent. No, jako... Nejsou zletilí nebo tak? Jo, přesně, tak jsou nezletilí, děkuju. A máme tady právníky. Ale jako, já se směla, jsou to vlastně hrozný věci. A jako, jak najít nějaký teoretický rámec, jak nad tím přemýšlet a pochopit, co se těm lidem dělo a nebanalizovat to, protože se tady jedná o sexuální násilí a udělat tomu zadost. Takže si myslím, že to je složitý téma, ale taky hrozně důležitý, když se bádá o sexuálním násilí a o sexualitě, tak to se souvím neskandalizovat, jako nedělat to zajímavé, aby si to jako lidi četli, že to je Blesk, nebo já nevím, DVTV, nebo co to je, ale prostě to brát jako součást každodennosti a něco, co nám pomůže lidi pochopit, ale brát to vždycky těm mládem dávat důstojnost, jo? Protože o nich víme hrozně moc, víme, že byli znásilněni, že byli špinaví, že většina z nich zemřela. A psát o nich tak, jako kdyby to byla moje matka nebo můj bráška. Narazila si během svého výzkumu na nějaké příběhy třeba trans žen,
Protože třeba vím, že v současnosti je to hrozný problém, že spoustu trans žen třeba končí v mužských věznicích a potom jsou samozřejmě jako vystaveny daleko většímu násilí. Tak jak to jako probíhalo v takových jako věznických společnostech? Tak já musím říct, že já o trans dějinách holokaustu sama nebádám. Ale je to takové jako velmi živé téma. Moji kolegové Budi Ešitn, který mě velmi laskavě, když jsem se dneska představovala a připravovala, tak mi poslal tuhle fotku, ke které hned víc Zoe Nunn, Lori Marhaber a Katie Sutton. A je to takový jako dobrý téma, kde se teďka píše několik studií a knížek. A já jako, je pro mě radostí to potom trošku vám říct, ale není to nic, o čem pracuji, takže já když občas najdu nějaký prameny, tak to těm lidem pošlu. A můžu říct jako za sebe, že asi v queer dějinách mimo holokaust je trans dějiny asi taky hodně stupit. Třeba nejnovější profesorka pro dějiny genderu na Johns Hopkins University je editorka Trans Studies Quarterly a taky napsala úžasnou knihu The Drama of a Transgender Child, takže to je prostě jako teďka to asi nejdůležitější, nejzajímavější téma. A já to všechno čtu se zájmem, ale nemám dost pramenu, abych tomu udělala pořádný příspěvek, takže to není moje ambice, ale chci vám na místě tady vyprávět příběh Lydy Bacroft, která, když jí bylo asi 20 let, tak se odstěhovala do Hamburku, narodila se v roce 1908 pod starým jménem Jindřich Habic nebo Henry Habic. A v Hamburku pracovala jako sexuální pracovnice, vždycky si za to vydělala 3 nebo 4 marky a občas byla odsouzená kvůli prostituci nebo taky kvůli paragrafu 185 a pak ji zase propustili. Ale v roce 39 ji skutečně odsoudili ke 3 letem a v roce 42 byla rovnou z vězení a poslána do Mauthausenu, kde přežila asi 3 měsíce. Při tom, když ji naposledy, nebo naposledy zavřeli v roce 38, tak máme její fotografie. A je to vlastně hrozně zajímavé vidět, jak i tenhle člověk v těch hrozných podmínkách, kdy ví, že už je to možná skoro naposledy, kdy ji zavřeli, tak ještě pořád pouzuje, je vidět, jak se chápe jako žena, že je hezky oblečená, že vlastně se vzpomíná hrozně foxy a jak má určitou subjektivitu. A Lydy taky ve vězení napsala studii o tom, jaký byl vlastně její život jako trans žena a to vlastně přežila v těch archivech. A bylo by dobrý, kdyby to jednoho dne někdo vydal. A je trošku škoda, že třeba dlouhou dobu queer historici, kteří narazili na tyhle ty příběhy takzvaných transvestitů, nebo to je vlastně ten pojem z 20. a 30. let, a tak ty lidi misgenderovali. Takže můj kolega Ulf Bollmann v Hamburgu, který napsal její biografii, a já mám pana Bollmanna hrozně ráda, aby mi pomohl, tak v celé ty biografii na stránkách hamburských kamenů zmizelých se lidi říká on. A samozřejmě je možný se 10 nebo 15 let přijde někdo, podívá se na moje práce a řekne si, že v pohledu 15 let ode dneška dělám já něco špatně. Ale doufám, že třeba za pár let se ta biografie Lydy Bacroft změní, už ji nebudou říkat Henry Habic, i kámec zmizelý nebude říkat Henry Habic, takzvaná Lydy Bacroft, a že si ji bude říkat ona. Já si říkám, že na Gimplu nás toho holokaustu učili tolik a víme toho tolik a takových jako dějin, co se o tom vypráví, takových dokumentů, co bylo natočených, ale vlastně o queer dějinách holokaustu a jsem si poprvé jako doslechla až skrz jako tvojí práci. A myslím si, že to je prostě jenom kvůli tomu, že jako queer témata jako takový jsou marginalizovaný. Že Bodi je slavně řekl, že sociologie bádá všechno, o čem se bojíme mluvit na hlas. Tak možná, jestli bys chvilku mluvila o tom, jaký to je znepohodlňovat dějiny nebo znepohodlňovat to, jak nahlížíme na dějiny. A místo toho, aby jsme jako oslavovali přeživší, tak vlastně se kouknout i na to, že tam byly třeba nějaký hierarchie v těch vězeňských jako společnostech. Tak jakou máš třeba zkušenost s tím, jak ten výzkum přijímá jako ta veřejnost, ta společnost, protože přece jenom je to takový jako ožehavý téma.
Já bych, Elo, neřekla nutně nic na téma oslovování nebo neoslovování přeživších, protože to je, myslím, tak trošku špatná konceptualizace. Ale jak zjistili kolegové z, jako Mary Bliff, nebo Michal Pullman, a nebo další lidi z Ústavu pro hospodářské a sociální dějiny, tak když oni bádají o dějinách komunismu, tak lidi vyjadřují, nebo část české veřejnosti vyjadřuje nesouhlas s jejich bádání ne tím, že se zabývají výsledky jejich výzkumu a řeknou a tady s vámi nesouhlasí, ale řeknou Mary Bliff je debil, nebo Michal Pullman je debil a vypadá špatně a má špatnou českou výslovnost, nebo má červený nos. A teďka z toho dělám se srandu, ale jsou to velmi ad hominem útoky. A to se mně taky děje. A vlastně vždycky, když někde pozorujeme ad hominem útoky, tak vidíme, že ten člověk se tak trochu trefil do červeného. A myslím si, že na jednu stranu je to analyticky hrozně důležitý, to zaznamenat a přemýšlet, jak, co s tím dělat nebo o tom psát. A to je takový zajímavý moment, protože my, vědci a vědkyně, jsme vlastně vychováváni k tomu, abychom byli neutrální, abychom se z těch dějin nebo z toho věc, z těch věcí, o kterých píšeme, buď nějak jako šíleně analyzovali naši subjektivitu, to ty jako socioložka, antropoložka znáš, nebo my jako historici, a to Michal taky zná, abychom vlastně nebyli součástí toho příběhu. Ale ať už to jsou sovětoločtí revizionisté, nebo lidi, co bádají určitých aspekty holokaustu, když bádají o něčem, co je nepohodlné, a to se stalo v 70. letech, když lidé začali psát o židovských radách, nebo mě samotné, tak jsou ty útoky poměrně zásadní a ty útoky jsou nepohodlné. To, co já dělám, je, že dokumentuju, nebo jsem poprosila svou ženu, aby to pro mě dokumentovala, je taky důležitý si držet určitý odstup a uvědomit se, že to je hrozně toxický. A že se tomu člověk bude věnovat jenom určitou dobu a určitý pohled, takže když si něco přečtu, tak si třeba udělám screenshot, nebo někoho poprosím, aby mi udělal screenshot, a poslechnu si meditaci, sním kousek čokolády, zavolám někomu milému, poslechnu si svou písničku. A je to hrozně důležité si udržovat takovou dobrou duševní hygienu. A na to jsem poměrně zvyklá, protože já bádám od pondělí do pátku o genocidě a je to často hrozně depresivní a často se mi stane, že to prostě je to ubíjející a já z toho pláču a je mi z toho zlé a to nepřestane po těch 20 letech, kdy o tom bádáte, takže mám spoustu takových mechanismů, jak s tím a zacházet, ale asi pro mě to nejdůležitější, když ty ad hominem útoky přijdou a mimochodem přišli taky na sociálních médiích před touhle přednáškou, je uvědomit si, že to jsou ad hominem útoky a místo, aby se jim člověk věnoval jako meritu věci, tak vlastně, abych to řekla v divadelní metafoře, ukázat na čtvrtou zeď a říct, to je ad hominem a tak. Máte něco vlastně co říct nebo proč na mě útočíte takhle úsobně, nebo to jako úsobně není dobrý argument. Ale taky to ukazuje, že tohle to jsou často trolové a já někdy sleduju českou veřejnou debatu a uvědomuji si, že ale když to není jenom český kontext, taky britský nebo německý kontext, ale za posledních 5 nebo 10 let to poměrně zhroublo a věci, které předtím vlastně se tak jako nedaly říkat, tak právě vůči ženám a ty útoky na sociálních médiích jsou dost brutální. Určitá očekávání hrozných útoků na sociálních médiích vlastně pro každou ženu, která je intelektuálka, začne mluvit, s tím přijdou a proto je dobrý si nacvičit jako určitý odpovědi na tu toxicitu a mít tu čokoládu, mít tu hezkou hudbu a chodit běhat. Ale zároveň je taky dobrý to těm trolům prostě nedávat ten kyslík a neodpovídat na to. To je aspoň asi tak jako moje dynamika. Je tvůj výzkum politický? Který výzkum není politický. Vlastně veškeré dějiny jsou vždycky politické. Když píšeme o Žižkovi a řekli bychom, že vlastně Žižka, já nevím, třeba fandil Němcům nebo že tehdy byla etnicita konstrukce a nebyli Češi a nebyli Němci nebo nebylo náboženství, tak by se byla z toho jako velká reakce. A kdybychom jako přišli s tím, že já nevím, třeba Palacký se nikdy pořádně nenaučil česky, tak by se to byla taky velká politická reakce.
A kdyby někdo přišel s tím, že Božena Němcová byla vlastně teplá, tak to by byla ještě o něco větší reakce. Takže dobrý si uvědomit, že dějiny se vždycky sice tváří jako hrozně objektivní a vždycky jsou a priori politické, a to samé se vlastně týká veškerých sociálních a humanitních věd. Ale třeba zajímavé v dnešní době, a to právě rozpustili, byli ti první, kteří, nebo jedni z prvních, kteří upozornili na Dominika Feriho a sexuální násilí, je přemýšlet, co my jako historici a historičky genderu a sexuálního násilí můžeme dělat pro to, aby to byl téma, o kterém se můžeme bavit, a můžeme se bavit tak, že ženy, které zažily sexuální násilí, se nestydí, ale stydí se ti lidi, kteří to sexuální násilí spáchali. Abych třeba, kdybych zažila sexuální násilí, tak bych mohla přijít za Elou a říct to tématem jako hele, Elo, včera mi ukradli kolo, nebo říct hele, Elo, včera jsem zažila sexuální násilí. A ty místo, aby se řekla, ježišmarja, ty jsi tak traumatizovaná, tak by se na to řekla, je to blbý, šla si na policii, už ho chytli, co s ním stane. A ten člověk, který to spáchal, aby on se styděl a aby společnost místo mi řekla, a co jsi měla na sobě, a jsi traumatizovaná a nestydíš se a možná si byla opilá, se mu vždycky a priori solidarizovala. A právě to si myslím, že je hrozně důležitý, že poslední dva měsíce jsme se to viděli na české společnosti. A že třeba Markéta Adamová Pekarová se s těma ženama začala solidarizovat, nebo přece tam jako bylo velké odstínění od Schwarzenberga, což pro ní určitě nebylo jednoduché, a to bych jako nechtěla bych být v její kůži a myslím, že na český poměry to je jako statečná ženská. Já myslím, že přišla chvíle, kdy můžeme otevřít do publika. Já bych ještě jenom poprosila, aby, jakože určitě můžeme mít dynamickou a veselou debatu, ale zároveň prosím s respektem, a myslete na antisemitismus a je potřeba ho netolerovat a věcně. A, tak máte někdo nějaký dotaz? Já jsem vás trochu vystrčila, že tady jdou poznámku, co? Ale myslela jsem to úplně konstruktivně. Konstruktivně, ano. Můžete tam? Já jsem jenom chtěla říct, že jste zmiňovala, že to není po anekdotě, že někdo ten český verzi nevyšla ta ten zájist tím českým hledna nebo něco takového, který to šivit. A já si budete distinktivně pamatuju, že jsem byla asi 13, tak jsem četla z, nebo to jsem byla malá, nepovím všichni, jsem četla z vydání z triády z roku 2012 a tam tady ta to je to vydání, co jsem to prohledávala. Tak jakože mám asi sugerovanou, že to bylo těch formativní knihy, jako boj jako queer cesty, že jsem jako crazy. Tak vlastně, že jestli to není základem Jako, já vám nemůžu garantovat, že v žádném českém vydání to není. Ale můžu říct, že v tom vydání z roku 2012 z triády, které jako já jsem se podívala na 6. ledna 44. A opotila jsem si to dokonce, mám to někde opocený, teda ne na té prezentace, ale někde na počítači. A našla jsem si to, ale myslím, že deník Anny Frankové vyšel v češtině 3x nebo 4x. A, takže možná to v některých v nich je, a proto jsem taky měla dost toho Ariho Folmana. Ale ještě, já jsem v Praze na pár dní, předtím se mi nepodařilo dostat se do žádné knihovny. A když jsem, já jsem o tom napsala, já jsem napsala teďka krátkou knižku k Vědinách a holokaustu v němčině. A mám tam 4 příklady, jeden z nich je Nejtek Ciger, jeden je Anna Franková, jeden je Margot a jeden je Molly Applebaumová. A pracovala jsem s tím velkým německým kritickým vydáním toho deníku. Mě to pořád padá. Ale mě tady nejde o to, vlastně jako udělat z toho 6. ledna 44 ten kopeček, na kterém padnu. Ale chci říct, že to ve spoustě vydání chybí, protože jsem jako neměla prostě dost prostoru na to dělat nějaký kritický studia. Já jsem tady prostě šla do knihovny a tady něco našla. Jak si to myslíš, že v tom kontextu jako mezinárodní, tak jako nepřiznání vlastně fajn tyto holokaustu, protože já třeba tady máš vlastnou školu. A holokaust je jedna ze 4 věcí, o kterých se bavíme. A vlastně tady to téma je tak jako, když pomíním jsem dělala s Martinem Šmukem, takže to vlastně jako strašně vlastně nezmiňovali, tak jako nepřiznali, jako vlastně něco, za co se stydíme, že nechceme si brát v sobě ten jako k tomu vašemu naší tragédii, kam budeme se říct. Jako v českém kontextu i k tomu, jak vlastně
tenhle kaos nebyl přiznaný, nebo on se mi nemluvilo za tu komunistu s tímhle, že mohli být jako za Německu nebo ve Francii, či ne. Že to tady to nepřiznání, nebo jako ta, že by si obsunutí se o tom, jako ta, že by teď ne. Tady já jsem nazvala na prosbu nebo po diskuzi s Jitkou Šaršenovou jsme nazvali tu přednášku Jsou kvírdiny holokaustu vlastně coming out. A to je určité jako takové vyostření, a protože vlastně motiv letošního Prague Prideu je coming out. Ale je to coming out jako metafora a ne jako, jako emancipace o to poukázat, že nějakých 4 nebo 8 nebo kolik procent obětí holokaustu byly vlastně gejové nebo byly vlastně lesby. Ale poukázat na to, že tam je spousta queer stop, které jsou často hrozně ambivalentní, stejně jako spousta událostí během holokaustu jsou ambivalentní a do toho se ukazuje zároveň všechny takové ty sedimenty toho, jak si společnost vytváří pravidla, co se smí a co se nesmí vyprávět, což je často hrozně náhodné. A nad tím přemýšlet, jak se to stalo. Ale co to pro ty lidi taky znamenalo? To je to, o co se snažím. Dává to smysl? Děkuji vám za přednášku, já jsem se chtěla zeptat. Mohla by se možná, já špatně slyším, jo. Já jsem se chtěla zeptat, jestli, děkuji za přednášku. A já jsem se vlastně, mě zajímá tohleta jako myšlenka vůbec té, toho výjimečného stavu, v kterém ta komunita byla. Vlastně v tom extrémním stresu, v holokaustových vlastně táborech a tak dále. A mě vůbec zajímá, jak přemýšlíte, jak například reagovali na tyto situace, jestli zkoumáte třeba, jak reagovali na tyto vztahy právě ty členové a členky třeba těch té celkově té vězeňské společnosti. A zdali to mělo třeba pak, jako jestli vznikala nějaká třeba jako solidarita, která by, jako by v takové situaci jinak nevznikala. Jo, například s tím, že třeba někdo měl tam vztah, tam byly třeba například ty queer vztahy nebo lesbické vztahy a tak dále. Třeba zkoumáte v výpovědi těch ostatních třeba členů a členek těchto společenství. A co z toho třeba i plyne, nebo jako jakým způsobem, když mluvíte o té relevanci v dnešní době, tak třeba co z toho čtete, jako to má nějaké implikace pro vlastně jako nějakou solidaritu v dnešní společnosti. Dobře, děkuji. To je hezký, že vy máte očekávání od historika nebo historičky, že víme, co z toho plyne, protože my historice jsme proláknutí tím, že se jako nikdy nedostaneme k bodu a že prostě máme vždycky takové jako indikace a body. Tak, o tom, jak fungovalo vynucené společenství, jsem napsala knihu Poslední ghetto, který vyjde, myslím, na jaře nebo v březnu u Kalichu, překládá to a mimo jiný a Honza Seidl, že to mám radost, taky si to můžete koupit, myslím, za $15 v angličtině přes Kindle. No nekoupte to za ty peníze. Ale ta knížka o Terezíně má asi jenom 2 stránky na queer témata. Ale myslím si, že spoustu věcí, co tam píšu o reakci společenství v tom getu na stres, jsou věci, na které jste se ptala, co to dělá s rodinou, co to dělá se solidaritou a to jsou vlastně takové ty centrální body té knížky. A já jsem se zmiňovala o několika badatelkách, jako Ulrike Jans, Kathy Galbin a Inza Eschebach, které napsaly důležité studie o homofobii ve vězeňském společenství a jak vlastně ty ostatní na to reagovaly. A to jsou jako důležitý věci, já jsem taky jako sestavila bibliografii na téma lesbické a transženy v nacisty okupované Evropě a jestli chcete, tak vám potom pošlu na ní link. A ty jako vlastně ukazují, že asi tak 90% nebo 95% svědectví lidí, kteří pozorují stejnopohlavní vztahy, jsou hrozně negativní. A je to vlastně tak trochu ubíjející, vy jste se zmiňovala o Šmokově přednášce, která je taky na Facebooku Společnosti pro queer paměť a ten jako k tomu udělal hrozně zajímavou, ale taky trochu deprimující analýzu. Ale je to taky, myslím si, že je zajímavé se tím zabývat a dokumentovat to. A potom jsou určitý výjimky, jako třeba francouzská odbojářka Denise Dufinier,
která byla vězněna v Ravensbrücku a vzpomíná jako s takovou ironií, ale taky se sympatií na to, jak ženy v mocenských pozicích, které byly, dneska bychom řekli buč, si v Ravensbrücku nacházely milenky. A když si někoho našli, tak vlastně jejich přátelé nebo jejich přítelkyni gratulovali, protože udělali dobrou partii. Takže to tak trošku soudí, ale když se to podíváte do kontextu těch ostatních svědectví, tak to je jako s velkou sympatií a je to vlastně podobný, když se popisují ty transakcionální nebo sexuální směny, které jsou heterosexuální. Další hrozně důležitá výjimka, ježiš, jak se jmenuje, teďka si nemůžu vzpomenout na jméno té paní, ale vídeňská židovka, která byla deportovaná jako politická a v Osvětimi měla milostný vztah s německou komunistkou Aurelie Wald, Audley Wald. A známe vzpomínky, které vyšly začátkem 80. let v němčině ve Vídni a vzpomíná na to, že jednoho dne se ona a Audley staly milenkami a její vztah se stal fyzickým. A říká, a i když ten v tu noc přicházely transporty a házely zase lidi do plynu, tak mi to bylo úplně všechno jedno, protože to jediné, na co jsem myslela, byla Audley. A tohle je vlastně ten citát, co se hodně často cituje, protože to poukazuje, že vlastně homofobie není úplně všechno. Ale asi tak nejčastější nebo nejsymptomatičtější je výpověď třeba mladé polské politické odbojářky, dneska mám špatný den na jména, Vandy Poutavské, Bojím se svých snů, kdy vypráví, jak v jeden moment, krátce předtím, než ona a její kamarádky se staly obětí nucených experimentů se sulfonomedem v Ravensbrücku, tak je poslali do bloku, kde hodně z těch obyvatelek byly, ona jim nazývá lesby, ale víme, že kvůli tomu tam nebyly vězněné. A skutečně o nich říká, jako v noci jsme slyšeli nelidské zvuky, musela jsem se sama sebe ptát, jsou to ještě lidé a je to láska v uvozovkách. A takhle to bude asi jako dvě stránky. Na tom je zajímavý právě ten kontext, že asi o měsíc nebo o dva měsíce později ji a její kamarádky přinutili k těm nelidským pokusům se sulfonamidy, kdy spousta z nich umřela a ty, co z nich neumřeli, tak některé ztratili nohy a vytrpěli hrozné, hrozné bolesti, protože to znamenalo, že jim způsobily rány. Asi třetina z nich dostala sulfonamidy a dvě třetiny a potom nacisté pozorovali, co se s nima stane bez prášku proti bolesti. A jako tohle je něco, co často učím, aby lidi pochopili, jak vlastně, co všechno medicína může a co taky medicína nemůže, ale je to v tom kontextu, protože Poutavská ví, že se k tomu za pár stránek dostane. Ale moment, kdy říká, jsou to ještě lidé, to neříká o nacistických doktorech. To říká o konsenzuálních stazích, nebo aspoň stazích, které nepopsal z nějakého důvodu jako nevinucené, mezi svými spoluvězenkyněmi. Ale mohla bych o tom mluvit mnohem více, jak vlastně asi pro mě nejdůležitější, že moje doktorantka Uta Rautenberg teďka dokončuje první monografii o homofobii mezi vězněmi, jak mužskými, tak ženskými. A myslím, že teďka na podzim obhájí, bude mít svou vajla, tak to bude dobrý. Mám ještě nějaký dotazy? Tak já jsem možná ještě, jo, tamhle. Pardon, já jsem se jenom vzpomněla na to, že když mi bylo asi 8 nebo 9, tak k těm pozitivním příkladům, tak jsem četla v Lidových novinách o tom vězni Fredem Hiršovi a psali tam, že byl tak krásný a okouzlující, že ani nevadilo, že byl homosexuál. Nebo něco takového, a mě to hrozně jako utkvělo a byla tam nějaká jeho fotka, kdy on jako cvičil v Hagiboru a byl tam právě, že byl jako, že ho milovali jako muži i ženy, protože prostě, a že se ho vážili i ti dozorci a že ho respektovali i přesto, že byl jakoby, no ne úplně asi openly gay, ale prostě jako, že nějakým způsobem se jako projevoval jako gay asi. Děkuji, to myslím, že to byl článek našeho bývalého člena Pavla Kuči. On s Freddy Hiršem to je trošku složitější, jo? Myslím, že to, co jste řekla,
že ho měli rádi, i když byl gay, to je to klíčové, to je ta klíčová fráze u toho. A to je něco, co se často ukazuje ve výpovědích přeživšího. Ono nám nevadilo, že je gay, což je taková jako těhotná fráze. A já jsem potom s pomocí kolegyně z Brna, Aleny Mikovcové, přišla na to, kdo byl jeho předváleční partner, a Jan Moltner, medic z Brna. A jak vlastně byl úplně odstraněn z dějin. A když jsem se o tom pokusila psát a zjistit něco víc o Janu Moltnerovi, tak jsem zažila jako takovou určitě politizující nebo policing reakci ze strany editora newsletteru Terezínské iniciativy, a o tom jsem taky napsala článek pro Lidové noviny, který přišel asi před 3 lety, takže jestli se o to zajímáte, tak si ho přečtěte, je to na mých webových stránkách, protože Lidové noviny jsou za pivo. Tak ještě někde další? Jo. Já mám takovou otázku, když jsem byl jako gay a přišel jsem do toho geta, byl nějaký jako lingvistický coming out, nebo když jsem byl queer, tak existoval nějaký jako set nějakých semantických jako věcí, co jsem řekl, abych se jako prozradil a jenom ta komunita mě jako poznala, nebo? No, to je složitý, protože máme vlastně, už je to samo o sobě těžký najít svědectví, abych vůbec někoho našla, a ty svědectví, jak jsem naznačovala, jsou obvykle homofobní. A jedna z mála výjimek je dánský velmi oblíbený mladík Ralf Oppenheim, který byl gay a byl out vůči své rodině a pár kamarádům. A v té dánské skupině přišel taky berlínský emigrant, cirkusový clown a Harry Heimann, který byl zván Hambo, který byl něco starší a už nebyl tak atraktivní a byl taky gay. A Ralf Oppenheim o něm mluví, ale taky mluví o tom, že Hambo se že prodává sex, tedy queer sex, a používá ten termín homosexuál. Ale zároveň, jak mě připomínal kolega tady z Ústavu pro dějiny holokaustu, tak Arnoš Lustig napsal krátkou vzpomínku na Hamba, která je jako neuvěřitelně homofobní, a naznačuje, že prý Hambo zneužíval mladé chlapce. A nemusíme jít daleko, můžeme jít k Arbánovi a jeho nedávnému zákonu, který jako vlastně takový starozažitý způsob delegitimizace queer touhy je spojování queer touhy s obviněním s pedofiliem. Jo. A to je vidět třeba i s Freddy Hirschem, a to je vidět i s tím Hambem, i když máme lidi, kteří přežili Terezína, vzpomínají se v prvním postavě na to, že Hriši skutečně osahával. A mě to jako třeba samotný dlouho trvalo si uvědomit, že to není jenom lingvistická konstrukce homosexuála jako toho druhého, ale v době po MeToo si musíme také uvědomit, že možná, že skutečně ty kluky osahával. A máme tady nedokonalého hrdinu, což je přesně to, o čem píšou lidi jako Dagmar Herzog nebo Kate Davison a ostatní. A takových jako lidí je hodně, jako třeba Dominik, který toho udělá hrozně moc proti pandemii, jenom taky je prostě splitaný tam ty roční stolky a potom se snažil ty ženy, kterým podle jejich výpovědi ublížil, právnicky zabránit v tomu, aby nesli svědectví. A samozřejmě person of color. Musím nějak držet, protože to nízký. Mám to držet? Mám ještě nějaké otázky? Já jsem přemýšlela, co je tam vzadu. Aha, jo, tak povídej. Já jsem se ptala, jak to bylo mezi těmi dozorce nebo těmi kampy s homosexualitou, jestli to mohli vůbec přiznat a jak to dál bylo. A například, že tady bylo řečeno, že ten kápo vlastně znásilňoval nějaké ty kluky, tak jestli to taky muselo být všechno v utajení a jestli vůbec oni sami byli homosexuálové, nebo tam byla jen touha pro sex. Děkuji, to je myslím hrozně důležitý bod, protože když jsem mluvila o tom Nateovi Leipzigerovi, který mimochodem ještě pořád naživu, tak jsem v zápalu rozhovoru to popsala špatně. Protože on taky poukazuje na to, že ten jeho vztah s Youngem musel zůstat utajený. Protože jinak by oba byli buď zabiti, nebo veřejně potrestáni. Takže tyhle ty vztahy
záleželo taky od koncentračního tábora k koncentračnímu táboru. A v Osvětimi se to obvykle jako poměrně veřejně vědělo, ale taky obrovský rozdíl, jestli jde o dozorce, nebo jestli jde o vězně funkcionáře. A většinou jde o vězně funkcionáře a asi to nejdůležitější k tomu všemu je to, jak jste sama řekla, tohleto nejsou nutní lidé, kteří se předtím identifikovali jako homosexuálové, ale v monosexuálním okolí táboru jediná možnost s ním být vlastně sexuálně činný je buď masturbace, nebo stojno pohlavní typ sex. Jako Robert Sommer, který asi jako první psal o takzvaných píplech, o těchto sexuálně zneužívaných chlapcích, a teoretizoval, že byli sexuálně zneužívaní, protože ještě jako byli před pubertou a neměli ochlupení a neměli, a jak to říká? No, ohryzek. A byli jako takový boubelatější, takže byli víc jako feminine coded. A to je jedna možnost. Je taky možné, že se prostě nemohli bránit, nebo že bylo jednodušší je takhle jako sexuálně vydírat. Někteří z nich se byli předtím zavření kvůli paragrafu 185 a jako když se třeba člověk podívá na nějaké starší německé výzkumy o queer dějinách nebo dějinách homosexuality během holokaustu, tak jeden z přeživších z Brém byl Karl Gorath, který byl zavřen ve 30. letech kvůli paragrafu 185 a dostal se přes různé koncentrační tábory do Osvětimi. A tam se mu podařilo vyměnit ten růžový trojúhelník za červený trojúhelník, což mu, myslím, tak jako hodně pomohlo. A v 80. letech s teplou skupinou z Brém jel do Osvětimi, položili tam květiny a vyprávěl o tom a vlastně vyprávěl se slzami v očích, jak tam prožil nejkrásnější dny a že tam měl milostné vztahy nejdřív s jedním píplem, potom s druhým píplem. Zatím so far so good. Ale později se k tomu dostali další historici, třeba jako polská historika Joana Ostrovská, a ta zjistila, že těm klukům bylo 17. A najednou ten jako moment, kdy on plakal a vzpomíná tu úžasnou aféru, tak to je, jako už není tak romantické, není to krásné a je to vlastně vynucený, exploitující, vykořisťující vztah a to jako to problematizuje. A jako je, myslím, pochopitelný, že v 70. a 80. letech, po tom, co Německo konečně zrušilo většinu paragrafu 185, tak se vlastně německé gay a svazy snažili jako vlastně emancipovat, všechno o tom zkoumat, ale psát tak jako velmi emancipační dějiny, které byly trošku jednoduše oslovující. A to je pochopitelný, ale myslím si, že je na čase udělat taky prostor, přemýšlet nad tím, co to znamenalo pro toho 17-letýho kluka a že to pro něj možná nebyl ten nejkrásnější moment jeho života. Já tě poslouchám, tak přemýšlím nad tím, do jaký míry, nebo jestli vůbec to člověk nebo to tělo je schopný nějak zapadat do nějakých těch ideálů krásy, nebo jsme tady že předtím mluvili o těch přeživších, že byly jako pohlední, nebo krásní, tak jestli to vlastně není tak trochu jako jestli nějak nezapadá do těch jako nekropolitických struktur, nebo jestli to vlastně to, jak ten člověk je přesně jako kódovaný, jako pohlednej, potom není jako otázka života a smrti, no to jenom byla taková jako myšlenka, nevím, jestli ti k tomu něco napadá. Jo, to mě k tomu napadá, jako já žiju už, já nevím, 7 nebo 8 let v Anglii a co je pro mě fascinující, a teďka budu vám stělat takovou jako subjektivní historiku, že jako v anglickém kontextu, zvlášť třeba pro muže nebo pro straight muže, já nejsem kódovaná jako atraktivní. Zatímco když jdu Prahou, tak jsem zase hezká holka. Což neznamená, že jako v letadle záhadně zkrásním. Ale to znamená, že to, co rozumíme jako krásný, je kulturně daný. A to se třeba změní v tom koncentračním táboře. Když mají všichni oholený vlasy, když nikdo není nalíčený, když jsou všichni v těch šedých nebo jakých štrafovaných kytlech, tak to, jak vyjadřujeme krásu, se změní. A Monika Paška o tom napsala krásný článek, nebo krásný, hrozně zajímavý článek, jak se mění a vlastně definice ženskosti nebo sex appealu v koncentračních táborech, kde mají všichni krátký vlasy, kde jsou všichni vyhublí, kde ženský ztratí menstruaci. A jak pro ostatní ženy, které viděly, jak jí spoluvězenkyně zažily sexuální násilí, teda heterosexuální násilí, jak je ex post facto vnímaly jako krásné, sexy a ženštější. Takže to, že se staly s obětí násilí, toho znásilnění, je kódovalo jako krásnější.
A to je vlastně smyslem připomenutí, že jedna krása, atraktivita, a teď to zní hrozně feministicky, ale to je bohužel opravdu pravda, je sociální konstrukce. Jako Vogue nám vykládá, že si máme odstraňovat, nebo já nevím, české kosmetičky. Mám, právě dneska jsem šla, nevím, myslím, Vodičkovou ulicí a byla tam obrovská reklama na to, že si ženy musí odstraňovat vlasy na vagině nebo na vulvě. A jak přicházím z Anglie, tak už jako na to nejsem zvykla, tak jsem si řekla, že to je prostě hashtag feminist fail. Jako tak jako by mě... a to zase v jiných kontextu to jako je hrozně důležitý feministický hnutí, který jako oslavuje skutečná těla a chloupky a křečové žíly. A jako myslím, že ten váš podcast to začíná trošku přivádět do českého kontextu, když to jako bude dlouhý kopec. Ale tady nejde o to, že bychom si měli holit nebo neměli holit, ale si uvědomit, že to je všechno a jako konstrukce, k tomu taky patří jako nebinární a těla, k tomu taky patří trans těla, k tomu patří body positivity a k tomu taky jako patří určitá jako emoční a jiná a intelektualita. Ještě k tomu koncentračnímu táboru. Něco, nad čím se hodně zabývám v té knižce nebo v jedné knižce, kterou teďka píšu o vynuceném vztahu v Neuengamme, je, že krása je také performativní. A je to něco, co vlastně ten člověk ukazuje a tváří se jako krásně. Mám ještě nějaké další dotazy. Mě možná ještě zajímá, jak se... Musíme hlubu končit. Ještě máme poslední... Jo? Jo. Já jsem se ještě chtěla zeptat, jak se z tomu dostala. Tam ještě dotaz zádu. Vedle někdo teplej žid, to byl vězněný koncentráku s židama nebo teplejma, nebo to projekt bylo organizovaný? Jo. To já jsem to začala úplně na začátku, ale bylo to velmi a krátce. Do roku 1941, než začnou masové deportace, tak je vězněn v těch koncentračních táborech pro všechny. A od roku 1941, vlastně od podzimu 1941 ve střední Evropě začaly deportace a pokud ten, který žid, nebyl zavřen ve vězení a deportován třeba v českém kontextu přes Malou pevnost, tak skoro vždycky byli deportováni se všemi. A to vidíme třeba u politických odbojářů, že když jako spáchali v uvozovkách jako něco mimořádného, tak jdou přes Pankrác, přes Malou pevnost a jdou do Osvětimi, nebo je ještě tady zastřelí mu v Brně přes Špilberg. A to samé pro lidi s paragrafem 129. Máme třeba v Brně známý případ Billyho Bondyho, o kterém psal Honza Seidl. Ale lidi jako Freddy Hirsch nebo Marta Mose z Berlína a podobně jsou deportováni jako Židi. A to je to vlastně, o čem pracuju. Já jsem se chtěla zeptat, jak jsi se k tomu dostala vůbec. No. Květiny jsou takový jako specifický téma, tak jak to k tomu přišlo? No. Já jsem se k tomu dostala, protože jsem v roce 2009 na radu své kolegyně, nebo na námět své kolegyně Nancy Wingfield, která je důležitá historička předválečné sexuální práce ve střední Evropě. Napsala o tom hezkou knížku o dějinách prostituce ve střední Evropě před rokem 1918. A řekla mi, že by se měla věnovat sexuální práci v Terezíně. A já jsem řekla, ježiši, to je zajímavý. Já jsem si tím jako trošku zabývala, když jsem napsala článek o mladých českých ženách v Terezíně. A jako lidi často mluvili velmi otevřeně o tom, jak jako třeba holky flirtovaly s kuchaři za extra jídla. Řekla jsem si, že by stálo za to se tím jako trošku víc věnovat. A poměrně rychle jsem zjistila, že to je nepohodlné téma a byl tam jako určitý backlash, který poměrně rychle začal být homofobní a třeba jeden známý, který tehdy byl ještě naživu, mi řekl, že se věnuje tomhle do špatnému tématu kvůli, jak to nazval, svým problémů v lásce. A tím chtěl říct, že jsem lesba. A jako než jsem z toho byla celá špatná, ale vždycky jsem nad tím hrozně přemýšlela. A to vlastně to jde k té tvé otázce o nepohodlným dějinám. Co člověk může udělat z těch citronů, těch ad hominem útoků? A myslím si, že to nejsmyslnější z nich udělat limonádu. Teda jako já myslím to, jak vlastně ad hominem útoky fungují, to už jsem tady vysvětlila, víc limonády z toho neudělám. Ale začala jsem si tehdy říkat, že to je zajímavé, že ten útok byl vedený zrovna tehdy.
A tehdy dokončovalo svou disertaci nebo knížku několik kolegů, lidi jako Marty Libeck, Lori Marhofer a Inza Eschebach. A já jsem jako se s nima hodně bavila a říkala jsem jim, víte, že tady vlastně úžasný téma, je to vlastně ten slon uprostřed prostoru queer touhy mezi přeživšími holokaustu, kteří byli deportováni jako židé. A všichni se na mě takhle dívali a bylo vidět, že vůbec neví, o čem mluvím. Takže takhle ty konverzace jsem měla asi 2 nebo 3 nebo 4 roky a mezi tím jsem začala svůj druhý projekt o středoevropských komunistech, proto vždycky uvádím ten druhý příklad, protože to je můj druhý projekt, na kterém hodně pracuju. A řekla jsem si, ten projekt o komunistech bude trvat hrozně dlouho a radši bych napsala něco kratšího, a co bude dřív hotový. A tady ještě mám ještě jako šanci najít poslední přeživší a tak jsem skutečně našla Margot, která je naživo. Zrovna včera jsem byla v Terezíně a fotila jsem ten barák, kde ona byla v Hájmu jako mladá holka a setkala se se svou velkou životní láskou, tak jsem mi to posílala a ona mi psala zpátky, dneska už je 93 let, že je stará a už se nepamatuje. A skutečně jako to, s tou jsem spokojená, to je myslím jako dobrý pro mě, že jsem se seznámila s Margot a že jsem jí dala šanci vyprávět svůj celý příběh a jestli je tohle všechno, co jsem dokázala, tak jsem spokojená. Já moc děkuju za tvůj čas, za tvůj práci, je to tak důležitý a je to tak inspirativní a myslím, že je hrozně důležitý se učit od lidí, jako seš ty, no. Děkuji, že jste přišli. Moc děkuji. A děkuji.